Dobré ráno, bylo půl osmé, Radio Haná ke vstávání hraje novinku kapely Don Bon, Misfit. Tak šup šup, budíček. Plní tě prázdno, já tě poslouchám, i když si myslíš, že tě nevnímám. Máme v tom jasno, že teď půjdem tam, i když jsme slepí a vlastně nevíme kam. Na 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 na. Znova zkoušel jsem se dostat blíž mezi náma, zůstávám říš. Držíme sobě svoje tajemství, dáme si pozor na to, kdo je obelstí. Jestli je správnej čas teď nebo pak, nechci už řešit, tak ti zaspívám.